Dobrý den. V tomhle tom videotutoriálu si ukážeme, jak nahrát vlastní fotografie do Wikipedie. Píšu tady záměrně vlastní, protože do Wikipedie nelze přetahovat fotografie z internetu. Jediné fotografie, které můžete do Wikipedie nahrávat, jsou vlastní nebo ty, ke kterým vlastníte autorská práva. V opačném případě vám budou smazány a může dojít také k vašemu zablokování. Takže pojďme na to. Tak. Takže tady jsme na Wikipedii. Wikipedie ve skutečnosti ukládá soubory na jiný server, který se jmenuje Wikimedia Commons. Dostaneme se tam tak, že tady pod logem Wikipedie si jedeme dolů do sekce na jiných projektech a klikneme na Wikimedia Commons. A tohle je hlavní stránka Wikimedia Commons. Sem se ukládají fotografie, videa, zvuky a jiné soubory, které se používají na Wikipedii. Aby jsme mohli nahrávat, musíme se přihlásit, takže tady v pravém horním rohu kliknu na login a zadám své uživatelské jméno a zadám své heslo. A dám login. Já mám teďka nastavení v češtině, kdybyste měli náhodou v angličtině, tak to je tady nahoře. Protože základní nastavení je v angličtině, jako v mezinárodním jazyce. Takže základní nastavení vypadá takhle, s tím, že všechny tyhle ty popisky tady všude možně jsou anglicky. Takže si přepněte tadyhle do češtiny, takže na to kliknete. A pokud tu ta čeština nebude, tak ji tady začnete psát čeština a ona vám vyskočí. Musíte chvíli počkat, je tam nějaká prodleva, než se to změní. Teď vidíte, že se nám to tady přepsalo do češtiny. Tak. Před nahráváním je dobré si připravit sadu fotografií k nahrávání a je dobré ty fotografie sdružovat do nějakých tematických celků. Já jsem tady třeba fotil objekty Merkurie v pražských Holešovicích. A nejenom si je sdružit, ale nějakým způsobem upravit, barevně ořezat, vyházet třeba duplicity, jako je to tady. Špatné fotografie, tohle je taky takové rozmázlé. Je tohle foceno na mobil, tak ty fotografie nejsou nejlepší. Lepší je samozřejmě stále fotit na fotoaparát, pak to upravovat. Tohle je mázlí, smažu, tohle je taky mázlí. No, takže to asi každý ví, jak upravovat fotografie. Tak když jsem si udělal nějaký základní výběr, vrátím se na Wikimedia Commons a tady pod logem Wikimedia Commons dole v sekci Přispějte je načíst soubor. Kdyby se vám nepodařilo přepnout do angličtiny, a já věřím, že se vám to podaří, tak je to Upload File. Takže na to kliknu. Někomu se tady zobrazí tohleto poučení nahoře, což je takový jako velký barevný poster, na kterém vám vysvětlují, jakým způsobem nahrávat, respektive, že máte používat vlastní fotografie a že nemůžete natahovat fotografie z internetu. To se přeskočí, takže úplně dole máte tlačítko OK vpřed nebo něco takového a dostanete se na tuhle sekci nadčtení, kde klikneme na vybrat soubory, které chcete sdílet a označíme, že kliknu na první, držím shift a tlačítkama, šipkama označím všechny a kliknu na otevřít. Ono se mi to začne takhle nahrávat, tak chvíli počkám. Pokud by se vám to čekání zdálo delší,
tak pro pomalejší lidi s pomalejším připojením k internetu nebo s počítačem, který není tak výkonný, existují externí nahrávače a to bychom si případně ukázali v jiném videotutoriálu, jak se používají. Tak. Tadyhle všude je to odtyklý. Ještě tady se mi to nahrává. Tak tomu ještě chvíli dáme. No, ještě jich pár mám, takže ještě chvilku dáme. Tak. Tak, teď se mi to všechno teda nahrálo. Tak já si jdu úplně dolů a kliknu na modré tlačítko pokračovat. Tady trošku popojedu dolů, tady se mě to právě ptá, jestli se jedná o mé vlastní soubory. Tak já zvolím tu první možnost, tyto soubory jsou mé vlastní dílo. Ono to vlastně vloží mé uživatelské jméno a text licence. Je to volná licence, která umožňuje volné užití s tím, že ten, kdo to užívá, musí uvést vaše autorství a zachovat tu licenci. Kliknu na další. A teďka vyplním základní informace o těch fotkách. Takže je potřeba hlavně vyplnit název souboru, že tohle odstraním a píšu objekty Merkuria. Můžete vyplnit i popisek. A popis je vlastně takový podrobnější popis. Samozřejmě by bylo dobré popisovat každou fotku jednotlivě, ale není to nutné. Když máme takhle hodně podobných fotek, můžeme ten popis zatím vyrobit genericky. Takže třeba napíšeme pražských tečka. Tak, co tady máme dál? Datum, to se natáhne samotné, to je úplně jedno. Máme tu souřadnice, ty se natáhly automaticky, protože to foceno z mobilu a mobil mi ukládá souřadnice. Dobré je to vložit do nějaké kategorie, aby se to nestratilo, protože fotografie jsou na Wikimedia Commons stříjeny podle kategorií. Takže píšu Mercurian. A tady mám chybu. Mercuria. Mercuria Building. To bude tedy asi ono. Případně bych si to mohl ověřit tak, že si Mercuria Building otevřu v jiném okně. Ale já už jsem zjistil, že je to ono. Tak. Tak, další informace, nic. No a teď, abych to nemusel jakoby ručně vypisovat ke všem ostatním souborům, tak vlastně na konci toho informačního segmentu toho prvního souboru, než mi začne ten druhý, který je nepopsaný, mám tenhle modrý odkaz, kopírovat informace ke všem následujícím souborům. Když na něj kliknu, tak se mi to rozbalí. A já tady můžu vybrat, jaké informace chci kopírovat. Název, ano. Ono ho to jenom očísluje, ty jednotlivé názvy. Okopírovat titulek můžeme, popisy taky. Datum nebudeme kopírovat, to je tam vloženo automaticky. Kategorii rozhodně okopírovat. Místo taky nebudeme kopírovat, tam, protože tam se vkládají jiné souřadnice po každé. A další informace nemusíme kopírovat, protože jsme žádné nezadali. Takže teď vidíte tady u toho druhého souboru, že prostě není srozumitelný název. Když kliknu na okopírovat, tak to zachroustá a vlastně se mi sem vloží srozumitelný název, který je očíslován. A
Překopírovali se mi sem i ty informace do sekce popisek, popis a kategorie. Tím to máme připraveno, takže si jedu až úplně dolů. Tak. Ještě. Tak teď jsem až úplně dole. Tohle je zase, že ty metainformace se uvolňují pod licencí Creative Commons 0. Kliknu na zveřejnit soubory. A už se to zpracovává. Tady to vidíte ze zhora, že tady skáčou tyhle ty zelený fajfky, nebo ticks v angličtině. Takže chvíli počkáme. Tak. A už je to skoro hotovo. Teďka bychom ještě mohli zadat tagy, ale to není nutné, máme to v kategorii, což je nejdůležitější, takže my vlastně, nebo tady se tomu říká tvrzení, ale jsou to de facto tagy, já bych se mohl takhle zadat ke každé fotografii takhle zvlášť nějaké tagy, jakože je to třeba ta Merkuria, ale nebo že je tady asfaltka nebo dům, uvádí se většinou co nejspecifičtější tagy. Můžeme zkusit Merkuria. Zde mi něco vypadne, československý podnik, budova v Praze, takže bych zadal tenhle ten tag a musím kliknout na přidat potvrzení. Ne, přidat potvrzení ne, pardon. Tadyhle. Jo, tady potom kliknu na zveřejnit data, že pokud bych nechtěl přidávat tagy, kliknu na přeskočit a pokud jsem přidal nějaké tagy, tak kliknu na zveřejnit data. Ono to zachroustá. A ty fotky jsou nahrány, já si můžu tady vlastně kliknout pravým tlačítkem myši, dát otevřít v nové záložce. Vidím, že ta fotka je už nahrána na Wikimedia Commons a když si jedu sem dolů, tak tady jsou kategorie, kliknu do kategorie Mercuria Building a zjistím, že vlastně se myslím, že už tu nějaké fotografie byly a ty moje se do té kategorie přidaly. Nahrávání na Wikimedia Commons není teda tak snadné jako nahrávání fotek na Facebook nebo na Rajče, a je to z toho důvodu, že se tam přidávají ty informace o fotografiích právě proto, aby třeba se pak dali najít fotky ke konkrétnímu objektu a aby vlastně ti, co to přebírají, vlastně mohli uvést, že ta fotografie je vaše. Ale ze začátku to možná vypadá složité, ale po nějaké době, když takhle nahrajete pár fotografií, tak v podstatě to dostanete do ruky a nebude to tak složité a není to ani tak časově náročné. Jak potom dostat fotografie z Wikimedia Commons do Wikipedie, bychom si ukázali v nějakém jiném videotutoriálu. Takže to je zatím vše.